Já jsem se rozhodla, že budu haul točit trošinku víc častěji, než jsem doposud točila, protože ty minulý nakupovací videa ty měly kolem asi 20 minut, což je podle mě jako docela hodně. A já ty hauly prostě chci mít kratší, svěžnější a nechci, aby byly takový nudný, dlouhý, táhlý. Ale pokud jste jeden nebo jedna z milovníků nebo z milovně z dlouhých videí, tak nezoufejte. Jelikož na druhou stranu zas bude víc videí a třeba dokonce 2 týdně, nevím, jak dlouho mi to vydrží, zatím se to snažím dodržovat. Já už to tady nebudu dlouho okecávat. Vrhnu se na první věc, kterou jsem si pro vás připravila, a tím jsou tyhle ty vansky. Jsou to moje úplně první vansky, jsou z e-shopu Asos.cz, což je podle mě český Asos. A Asos je úplně skvělá zahraniční stránka, objednávala jsem tam už asi trilionkrát, až mě jednou prostě kreditní karta zradila a řekla, že jsem překročila svůj limit, a jsem si řekla, měla bych přestat. No tak od té doby jsem to trošku zmírnila, ale fakt jsem tam kdysi nakupovala skoro každý týden. Fakt šílenost. Chvíli napětí. Trá! Já myslím teda, pokud mě sledujete na Facebooku nebo na Instagramu, tak jste je určitě viděli. Tomu teď dělám, jakože jsou nový a poprvé je vytáhám z krabice. Každopádně už jsem je měla několikrát venku. Jenom jsem to teď trošku nafejkovala a dala do té krabice. Jsou takový docela odvážný, že se nehodí moc ke všemu, ale mně se prostě jednobarevný vansky moc nelíbí. Pokud už jednobarevný, tenisky, tak konversky, ale zase se mi nelíbí moc takový ty vzorovaný konversky a vzorovaný boty se mi líbí jenom vansky. A pokud si myslíte to samý, tak mi to napište třeba dolů do komentářů, abych věděla, jestli po světě chodí nějaký bratr nebo sestra, který praví stejný názor. Dále to mám úplně naprosto skvělý. Já jsem úplně z těch věcí nadšená. Jsou to prostě skinny jeany, které mají tady ukolenou díru. Možná, kdybych měla trošku delší nohy a měla bych tak 1,70 m, tak by byly úplně perfektní. Každopádně jsem dítě elfů a ta díra na kolenou je tak o 5 cm níž, než by prostě měla být. Už mám vlastně jedny džiny s dírama na kolenou ze SHEINsideu a ty mi jsou zase krátký, že vlastně ta díra mi končí zase nad kolenem a ne pod kolenem. Tak prostě asi nemám na tyto kalhoty štěstí a oni mají prostě takovou tu skrytou díru. Prostě jakože když stojíte rovně, tak ta díra prostě nejde vidět, ale jde vidět jenom když sedíte anebo když chodíte, jakože když trošku takhle jakože nalomujete tu nohu. Já nevím, jak to říct, asi jako, no prostě jakože ohýbáte. Takže ta díra jako vždycky zmizí, když stojíte, ale objeví se vždycky na malinkou sekundu, když jako chodíte a vypadá to strašně pěkně. Dále tu mám tyto modrý skinny džíny a tyto mají dokonce vysoký pas, takže prostě je máte někam sem asi. Mají na sobě ještě cenovku, takže jsem ještě neměla na sobě, ale prostě pokud jste mě prostě někdy viděli, teda spíš skoro nemohli, jelikož ty bláho, já nemám snad žádný modrý džíny. Ne, mám vlastně jedny modrý natržený, ale ty už jako nenosím, jelikož už mi jsou malý. A tyhle se mi bohudík sednou, ale i tak je prostě na mě strašný nezvyk mě vidět prostě v modrých džínech. Dále tu mám tuto tašku, kterou jsem si koupila v obchodu Parfois. Neumím francouzsky, jestli to je vůbec francouzsky. Je taková černá, možná má menší odlesky do modra, ale vnitřek má takhle žlutý. Je úplně taková obyčejná, já jsem potřebovala nějakou tašku, do které se mi vejde A4, takže jsem prostě náhodně projížděla národní třídu, tak jsem si řekla, jo, zastavím se v Tesku, půjdu ještě do Quadria. Tak hned jsem ji viděla, tak jsem ji čapla, prostě jsem si řekla, potřebuji černou kabelku. Tam měla docela dost kabelek, tahle stála 999 korun. Což je tak asi akorát cena. Doufám, že jako něco vydrží, k tomu má jako docela jakože slabý poutka, takže to vypadá prostě jakože trošku elegantní a jsem ráda, že to vypadá dobře, jak když to nosíte prostě takhle jakože za ten loket a i takhle jako přes to rameno. Pak jsem teda zašla do horního patra, kde jsem v dámským FNF ukořistila tyhle balerínky. Já už jsem si v FNF nedávno kupovala taky špičatý balerýny, které byly taky černobílý. Teda spíš tyhle jsou krémovo-černý. A prostě jsou úplně jakože nádherný. Ještě tady je prostě ta mašlička, jsou úplně ťuťuňuňu a jsem z nich úplně nadšená. Protože vypadají na noce strašně hezky, líbí se mi i ten vzor, i ta mašle je taková jakože decentní. Co tu mám dále, jsou tyhle mintové šaty, na kterých jsou prostě takový černý růžičky, jsou takový strašně roztomilý. A mi se strašně líbilo, že ty ramínka prostě nemá jakože obyčejná třeba nějaká vesta, ale ty ramínka jsou prostě takhle do strany a ten výstřih je prostě takový jakože ploší. Jinak tohle to je poslední barevná věc, kterou jako dneska uvidíte, teď tady budou samý černý věci, já nevím, jestli jsem se zbláznila a
jedu si nějaký svůj pohřeb style a černá můra style, ale vůbec jako nevím, co to do mě bělo, ale mně se prostě začala černá nějak líbit a najíždím prostě na nějaký emo gotik a tak no. Jinak druhé šaty, které mám z té stránky, vypadají takhle, jsou společenský, jsou asymetrický, vepředu jsou prostě kratší, vzadu jsou delší. Tady na boku to má takový ty průhledný sítky, přes který jde vidět prostě kousek kůže, strašně sexy. Podle mě jsou tyhle šaty úplně perfektní, třeba do společnosti, protože oni jsou uvnitř jakože varikon, takže vám to jakože hezky obepne postavu, máte v tom úplně hezkou postavu, jako útlej pas, dostává jako pěkný zadek, ale vůbec to na druhou stranu nevypadá vulgárně, protože já nemám ráda upnutý šaty, jelikož prostě jako je to úplně přilíhavý a nevypadá to hezky, mně to připadá jako, že je to jako pro lehký dívky a takhle prostě máte přesto tu záslonku, ale furt vám vyniknou ty křivky, což je jako úplně skvělý. Kámen úrazu je to, že jsou mi ty šaty malý a já jenom ne, proč, když mi to přišlo, jsem z toho byla úplně nešťastná, protože to by byly úplně ideální šaty třeba na nějakou svatbu, na který jsem teď byla, byla jsem teď na dvou nedávno. Dále tu mám tento crop top, který je z Romwe a je takový celý černý a na tom jsou takový mini sedmikrásky, což je strašně rozkošný, jelikož sedmikrásky, i když jsou prostě všude, jsou jedny z mých nejoblíbenějších kytiček, teda já se s nima třeba jako ráda fotím a jsou prostě takový malinký, roztomilý, prostě nádhera. A tady to je vzadu takhle na knoflíček, tady je prostě jakože díra, jde to vidět, a tady je vzadu prostě mašle, kterou můžete svázat i rozvázat. Taky to mám tyhle úplně skvělý džínový šortky s vysokým pasem, který mi taky sedí úplně skvěle, takže jsem z toho úplně nadšená. Já mám totiž docela dost šortek s vysokým pasem, ale žádný černý a prostě něco takového jsem fakt potřebovala. Jediný černý šortky, jakože fakt celočerný, mám, ne, vlastně mám dvoje. Jedny jsou jako sepraný, jsou mi velký, vypadají divně, a ty druhý, ty jsem si udělala DIY z dlouhých slim kalhot a prostě já a DIY to, to ne vždycky vychází a prostě vypadá to příšerně, takže jsem ráda, že mám nový šortky. Teď tu mám věc, ze které jsem asi nejméně nadšená, ale neznamená, že je nějaká špatná, protože i dneska jsem ji jakože měla na sobě. A tím je vlastně tento blazer. Na těle vypadá jakože fakt hezky, jakože mi jakože docela i padne, ale jediná věc, kterou bych tomuto saku vykla, je to, že má takový strašně umělej materiál, že prostě je takový jakože hrubej, prostě strašná umělotina a není prostě na dotek příjemný. K tomu je ten materiál docela mačkavý, takže třeba na cesty, kde nemáte žehličku, tak bych ho fakt jako sebou nebrala, ale jako jinak jako dá se nosit, ale má to svoje mouchy. Teď tu mám dvoje naprosto perfektní šaty, jsou ze stránky Victoria Swing a první jsou tyhle ty krásný černý, jsou úplně z úžasného materiálu, jsou takový pevný, k tomu mají prostě takový ten roztomilej áčkovej střih, vypadá v tom vždycky jako baletka a strašně se mi to líbí. Mám tady další šaty, protože jak jsem jim řekla, já jsem potřebovala šaty na svatbu a tyhle ty dvoje mi nestihly do svatby přijít, u tam těch dvou, tak tam ty jedny jsou mi malý, tak ty druhý jsem teda měla už na té svatbě teda, a tyhle ty jsou úplně teda takhle jakože dlouhý maxi šaty, dole je prostě takhle ta průsvitná část, taková ta záslonovitá, tady zase až nějak do půlky stehen je ta neprůsvitná část a z vrchu to vypadá nějak takhle. Jediný, co mě na těchto šatech mrzí, je to, že to nemá takový ty nastavitelný ramínka. Tyhle ty vlastně ani nemají zase tak úplně jakože velký výstřih, ale prostě já mám radši, když si ty ramínka můžu vlastně jakože nastavit podle svýho, aby mi prostě jen tak něco nevykouklo. A to je úplně všechno z mých dnešních nákupů. Doufám, že se vám video líbilo, já jsem z těch kousků úplně nadšená. Jen dvě věci z toho mají takový menší mouchy, ale úplně jsou jako fakt jako naprosto nositelný, bude nosit s láskou a s nadšením. Tak jo, já už se s vámi loučím, mějte se krásně, jelikož tak byste se měli cítit vždycky. A snad se uvidíme i u dalšího videa. Čauky!